Člověk jedná z různých pohnutek. Neexistuje čin bez motivu. Někteří lidé chtějí být slavní a pracují pro slávu, jiní chtějí peníze a pracují pro peníze. Jiní zase chtějí mít moc a jsou činní, aby se stali mocnými. A opět jiní se chtějí dostat do nebe a pracují proto. To jsou některé z různých pohnutek k práci. Pracujte však jen pro práci samou. Jenom málo je v každé zemi těch, kdo jsou skutečně solí země a pracují jen kvůli dílu samému, kdo se neptají po jménu a slávě ani nechtějí dosáhnout nebe. Pracují pouze proto, že tím činí dobro. Ale co se stane s člověkem, který působí bez jakékoliv egocentrické pohnutky, získává přitom vůbec něco. Ano, takový člověk získává nejvíc. Oproštěnost od vlastního já se vyplácí více než cokoliv jiného, jenomže lidé nemají trpělivost, aby se v ní cvičili. Láska, pravda a oproštěnost od vlastního já nejsou jenom moralistickými řečnickými obraty, nejbrž nejvyšším ideálem, neboť jsou největším projevem síly. Skrotit sám sebe je větším projevem síly, než všechna činnost zaměřená mimo nás. Povoz, tažený čtyřmi koňmi, může sjet prudce z kopce, aniž se použije uzdy. Ale kočí může také koně zadržet. Co je větším osvědčením síly? Nechat je běžet nebo je zadržet uzdou? Koule letící vzduchem překoná určitou vzdálenost a potom padne k zemi. Jiná koule je ve svém letu náhle zadržena tím, že narazí na zeď. A tu vznikne intenzivní horko. A tak všechna činnost zaměřená mimo nás vyplývá z egocentrických motivů a ztrácí se. Nevrací se zpátky. Ale přiložiteli jí úzdu, tu se teprve rozvine. Buďte nepřetržitě činí, ale nevykonávejte práci otrockou. Buďte činí v duchu volnosti. Buďte činí v duchu lásky. Slovo láska je těžko pochopitelné, nemůže se dostavit, dokud nejsme volní. Otrok lásku nezná. Pracujeme-li sami pro svět jako otroci, není to spojeno s láskou a není to práce správná. Totež platí o naší činnosti pro příbuzné a přátelé, ba i pro nás samotné. Představte si muže, který miluje nějakou ženu. Chce ji mít jen a jen pro sebe a pocituje neustále nejprudší žárlivost. Ona musí sedět i stát neustále po jeho boku, jíst a pohybovat se na jeho příkaz. To není láska, nýbrž chorobná, otrocká zamilovanost, která se za lásku jen vydává. Nemůže to být láska, protože je v ní mnoho trápení. Nejedná-li žena tak, jak si to muž přeje, působí mu bolest. Ale ve skutečné lásce není žádných bolestných reakcí. Láska přináší jenom požehnané reakce. Jinak není láskou, a my za ní pokládáme něco jiného. Jestliže se vám podařilo milovat vašeho manžela nebo manželku, děti, celý svět a vesmír tak, že přitom není žádné bolestné reakce ani žárlivosti nebo jakéhokoliv jiného egoistického pocitu, pak jste na cestě, která vede k nezávislosti. Bůh není upoután, poněvadž miluje. Každá skutečná láska nás osvobozuje. Vězte, že kdekoliv je toto lpění, toto mocné přilnutí, je to cosi fyzického. Je to jakási fyzická přitažlivost mezi různými částicemi hmoty. Jakási síla, která k sobě vzájemně přitahuje dvě těla. A nemohou-li se spojit, působí to bolest. Ale tam, kde je skutečná láska, neočekává žádné fyzické přiblížení. Druhé tělo může být vzdáleno tisíc mil, láska však zůstává stále stejná, neumírá a nikdy nevznikne bolestná reakce. Dosáhnout této odpoutanosti znamená práci téměř na celý život. Ale jakmile dospějeme k tomuto bodu, dosáhneme cíle a staneme se svobodnými. Člověk, který působí v duchu volnosti, se netáže po odměně, po výsledcích. Očekáváte od svých dětí, že se vám odmění za to, co jste jim dali. Je prostě vaší povinností pro ně pracovat a tím je věc odbita. Můžete-li něco vykonat pro nějakou osobu, nějaké město nebo stát, Učiňte to, ale zaujměte přitom totéž stanovisko, jako vůči svým dětem. Neočekávejte nic. Každý skutek lásky, každá myšlenka plná sympatie, každá pomoc, každý dobrý čin odnímá mnoho z našeho malého já a způsobuje, že při něm myslíme na sebe co nejméně. Proto je dobrý. Zde shledáváme, že jak džnánin, to jest člověk, který dochází Boha poznáním, tak bhakta, to jest ten, kdo ho dochází v roucí oddanosti, tak i karma jogin, který ho dochází činností, se setkávají v jednom bodě. Nejvyšším ideálem je věčné a úplné sebezapření, při němž není žádného já, nýbrž při němž je všechno ty. A karma yoga vede ať vědomně nebo nevědomky právě k tomu. Karma yoga učí, nevzdávejte se světa, žijte v něm a přijímejte z něho do sebe tolik, kolik můžete, ale ani v nejmenším jen pro své potěšení. Vlastní potěšení by nemělo být nikdy účelem. Nejdříve usmrťte své já a pak se dívejte na celý svět jako na sebe sami. Pošetilí rodiče učí své děti, aby se modlili. O pane, stvořil si toto slunce a tento měsíc kvůli nám. Jakoby Bůh neměl nic jiného na práci, než tvořit všechno pro tyto děti. Stejně pošetilí jsou lidé, kteří učí, že všechna zvířata jsou tu jenom proto, abychom je zabíjeli a jedli. A vesmír proto, aby se jim lidé bavili. To všechno je bláznovství. Tigr by mohl stejně tak říci, člověk je stvořen pro mne. Byl-li svět stvořen pro nás, byli jsme i my stvoření pro svět. Myšlenka, že tento svět je tu jenom pro naše potěšení, nás činí přízemními. Tento svět tu není kvůli nám. Miliony lidí jej každoročně opouštějí, ale svět to necítí. Miliony jiných zase přicházejí. Právě tím, čím je svět pro nás, jsme i my pro svět. Karma yoga nás učí, že tento svět je světem několika minut, že je něčím, čím musíme projít, že vytoužená volnost zde nesídlí a že se musíme snažit jej překročit, abychom dosáhli volnosti. Karma yoga říká: buď neustále činí, ale vzdej se každého psilnutí ke své činnosti. Nestotožňuj se s ničím. Hleď udržet svou mysl volnou. Všechno, co vidíte, včetně bolestí a utrpení, jsou jenom podmínky tohoto světa. Chudoba, bohatství a štěstí jsou jenom na okamžik. Nepatří vůbec k naší pravé přirozenosti. Naše pravá přirozenost je naprosto povznesena nad strast nebo štěstí, nad všechno, co se týká smyslů nebo mysli. A přesto musíme neustále pokračovat v činnosti. Strast pochází z ulpění, nikoli z práce. Jakmile se stotožníme se svou činností, cítíme se bědnými. Jestliže se však s ní nestotožňujeme, nepocitujeme z bídy nic. Schoří li krásný obraz, který patří někomu jinému, nejsme nešťastní, ale schoří-li náš vlastní obraz, cítíme se velmi nešťastní. Proč? Oba obrazy byly krásné, možná, že to byly kopie téhož originálu, ale jenom v jednom případě jsme pocítili smutek, v druhém nikoli. To proto, že jsme se v jednom případě stotožňovali s obrazem, kdežto v druhém nikoliv. Představa já a moje je příčinou strasti. S majetkem se dostavil egocentrismus a egocentrismus přinesl utrpení. Každý egocentrický čin nebo myšlenka nás upoutává a činí z nás otroky. A čím více říkáme já a moje, tím více vzrůstá otroctví a zvětšuje se strast. Proto nám přikazuje karma yoga, abychom se sice těšili ze všech obrazů na světě, ale s žádným se nestotožňovali. Neříkejte nikdy moje. Jakmile tvrdíme, že nám nějaká věc patří, dostaví se v zápětí strast. Zákonem karma yogi je nelpění. Netýká se toho, co činíme ve svém vnějším těle, nýbrž toho, co sídlí v naší mysli. Nemáme-li této spojitosti s tělem a záležitostmi smyslu, pak na ničem neulpíváme, ať jsme kdekoliv. Existují dvě cesty, dva způsoby, jak se zbavit všeho lpění. Jedna je pro ty, kdo nevěří v Boha a v zevní pomoc. Ti jsou odkázáni na své vlastní síly a musí postupovat vlastní vůlí, odhodlanou nelpět na ničem a schopností rozlišovat. Pro ty, kdo věří v Boha, je to méně nesnadné. Ať vidí, slyší, cítí či konají cokoliv, všechno je pro pána ať děláme cokoliv dobrého, nečiňme si nikdy nároky na nějakou chválu. Patří to pánu. Vzdejte se všeho ovoce kvůli němu. Nechtějme mít ani z nejvznešenějších skutků svého života žádnou výhodu a nechtějme věřit, že jsme vůbec učinili nějaký dobrý skutek. Buďme sami se sebou v míru, v nejhlubším míru, a nabízejme své tělo, svou duši a všechno ostatní jako věčnou oběť. Ve dne v noci zapírejme zdánlivé já, až se nám to stane zvykem, až to přejde do naší krve, nervů a mozku a celé naše tělo bude poslušno v každém okamžiku této myšlenky. Pak můžeme jít kamkoliv a nic se vás netkne. Půjdeme třeba i na bitevní pole, mezi děla a do válečného povyku a přece budeme volní a plní míru. Všechny velké etické systémy hlásají oproštěnost od vlastního já jako cíl. Připustíme, že se někomu podaří dosáhnout této naprosté nesobeckosti. Co se s ním stane potom? nebude už malým panem XY. Rozšíří se bez hranic. Malá osobnost, kterou dříve měl, bude navždy ztracena a člověk se stane nekonečný. Dosažení tohoto nekonečného rozšíření je cílem všech nauk a náboženství.